Ahoj, já jsem Maky a vítám zase dalšího Robloxu s Vendou. A dneska tady máme story, je to magický balon nebo magic balon, je to na vás. Ano, přesně tak. Takže budeme mít krásný vyhlídkový let. Balónem. Pokud někdo byl na takovémhle vyhlídkovém létání s balónem, tak mi to napište do komentářů, myslím si, že to je strašně kouzelný, my jsme teda nebyli, ale určitě bych chtěla někdy do budoucna to zkusit. Jo, no, jako, takže musí to být fakt jako suprový, jako, ale já bych se asi hrozně bál, jako, jak to říct, asi bych se hodně bál koukat dolů. No jasně, tak jako nemusí se koukat dolů, že jo, stačí se koukat, jak to říct, do prostoru v podstatě. Uvidíme, jasný, co nás, teda co nás čeká. Očividně vypadá to, že skoro máme plný balón, krom snad jednoho, dvou míst, nebo jednoho čina nesedí, takže krása. Aspoň snad vydržíme co nejdíl. Nevím, jestli nás tam bude někdo zabíjet, nahánět, co většinou tak bývá. Ale já doufám, že ne, ty chceš spadnout z balónu. No to já právě ne, ale právě si myslím, že se něco stane s tím balónem. No to na 100%. Takže necháme se překvapit. Venda chce vejš. Já jsem nic nedělal. To tam mluvil tvoje postavička, ale dobrý. Aha, já myslím, že jsem myslel, že moje postavička skákala nahoru, že to je nějaký zabugovaný třeba. Ne, chtěl si vejš. Jinak máme krásný vyhlídkový let, kde jakoby nic nevidíme, to chcete. Jinak hele čuč, proč to dávají tady dolů? Nevím. My máme nahoru vylézt, prej. Ježišmarja, to je celkem nebezpečný a teďka z ní budem skákat, ty voga. Ježišmarja, jdu nahoru. Les. Dobrý, no to vůbec nejde, mi to třeba nešlo. Tady můžeme skákat, hustý. Tady skáčeš a vypadá to, jak kdyby tam, jak to říct, nefungovala tak dobře ta gravitace. Maky, bouřka, rychle dolů. Jdem se schovat. 20 sekund máš na to. Jo, dobrý, spadnula jsem se. Sedni si, dobrý. Já jsem se maně teďka lekla, když jsem z toho balónu spadla. Že prostě kapucem. Ale dobrý. Ne, že ne, ale bylo by to docela srandovní, co si budem. No, jinak ty maráčci asi jo, se jako moc dobře netváří na nás. Moc teda ne, no, jako. Asi moc nejsou rádi. Ty si myslíš, že by se na tebe bouřka hezky jako tvářila? No, třeba jo. Nevím, jaký... Co to? Hrádek. Jsme jako přistali na mráčku, jo? No, na takovým dost placatým hráčku. Ale ono to je jakoby dává logiku, tohoto je jako magický balon story, takže máme tady magický balon, který nás přenesl do nějaký určitý lokace, no. Trošku mi to připomíná ten hrad, jako když máte tu fazoli, jak zasadíte, jak vám vyroste strašně vysoko nahoru, tak jako dá se říct, že mezi ty mraky a najdete tam tu zlatou, nebo tu kachnu, co dává ty zlatý vajíčka. Jo, vím, ale my tady máme jako princeznu nebe, nebo něco takového, nebo... No, Sky Princess, no v něco podobného. Tak to bude celkem vtipný, jestli jako co ona teďka udělá. Má zajímavý účes. Jo, pozor, ona říká, že její magická hulka byla ukradena obrama, takže prej, jestli bychom jí to asi jako nevrátili, no. Koukám na to, že se budeme muset asi vrátit do té bouřky, jinak tady koukám, tady je gem, nevím, jak by se tam dalo dostat. Možná to obejít. No, ale to asi bude k ničemu, možná Maky nebudeš mít ani čas na to. Ne. Dobře, tak... Bejte bou rychle, hele. Protože ta bouřka se vrací zpátky. Dobrý, a prej, 20 sekund. Prej, že ona teprve teďko udělala z našeho balónu, že je magický, jo, takže... Vlastně teďko se teprve podle mě dostaneme teda, no budeme mít možnost se dostat právě do nějaký další lokace. Tyjo, tak to uvidíme, tyjo. Trošku teďka už jsem taková nadšená, že se těším, co uvidíme. Nebo co si bude dít dál. Vypadá to zajímavě, co si budem. Vypadá, je to zase na jednu stranu originální, že to je vlastně takovýhle balón, jo? No jasně, v podstatě to není furt, že jste někde zavřený, že vás někdo nahání, že vás někam někdo zavírá a tak. No právě. Tady je to takový, jak to říct, no prostě něco jiného. Dokážeš si představit, že by si byla někde v nějakém tom balónu, tak aby tam na tebe koukaly mraky? Asi ne, pokud by měli obliče. To by bylo fakt divný. Počkej, takže kam půjdeme? Půjdeme teda hledat tu vantku, tu hůl, anebo půjdeme domů? No všichni chtějí samozřejmě najít tu hůl. Takže tím pádem tady má jako dva konce asi očividně. Na 100%. Podle mě, kdybychom řekli se rozhodli, že půjdeme domů, no tak bychom se na ní vykašlali a šli bychom domů a to je konec story, že jo? To bylo trošku divný. To byste všichni strašně chtěli, ale myslím si, že se takový lidi najdou, že tam dají, že chtějí radši domů. Jo, ale no. Myslím si, že když už to někdo zapl, takže je to škoda to nevyužít. Ale pojď za mnou, Maky. Nejdu, tam jenom čem. No právě, o to jde, ne? Aby jsme ho získali. Já se jdu sebrat schválně. Tady třeba dál se jako nedostaneš, protože tady opět jako chybí takový ten mráček, nebo prostě nějaký ten blok. Já už se to vytvořilo. Počkej, ale to není Maky jako džem, jakože do nějakého obchodu. Koukej, já ho sebral. No. A já ho mám v ruce a možná ho budeme moci využít. Počkej, já ti to za chvilku přinesu ukázat. Jasně, Maťko, kecáme tady s tímhletím týpkem, jo. Já mám jabko. Já mám diamant. Já mám jabko. Jabko, jo. Jo, počkej, on to říká, že nám dá mapu právě k těm obrům za 5 jablek. Takže Maky už má jeden. Jo, celkem dost, už tady má hodně lidí jabko. Jo, a týpek, jo, Jožula. Jožula. Počkej, neříkej mi, že ho vyhodil, už jsem se lekla. Ne, jo, takže ho vyhodil. Mě schodila. On to jako jabko fakt vyhodil. Počkej, ale je to hotový, my máme mapu. A ty jsi umřela? Holka mě schodila dolů, takže jsem spadla, ano. Sakra, ježiš, má zase zpátky! A samozřejmě hlavně nepadají, končí hra jinak, jo? Počkej, jestli se spavnu tady? No, protože máš odpočítávání, mě to už vyhodilo jako buď do lobby, a nebo kup si život. Aha, no tak to je docela dost na prd, co si budeme. Jako zase tak dej to není, ale nerada utrácím Robuxy jen tak, že jo. Hele, jaký mám diamant? No tak tě ti to neukážu. No to jsem fakt neviděla, Merče. Sakra. Nevadí, počkej, chvilku si počkej a možná ho vidím. Hele, teď. Je takový červený, růžový, nebo něco takového, aspoň teda to tak vypadá. Právě se docela líbí, no. Dobře, takže otevřeme teda tu mapu a uvidíme, co teda najdem. No jako jestli najdem cestu. Ježíš, tady asi je hodně konců. No, Sky Princess. Dávají Rainbow White. Tak dáme Rainbow. Dobře, budeme s nima souhlasit. Budeme s ním souhlasit, stejně bychom asi nepřehlasovali, že obě dvou. Myslím si, že jo, no. Ale co dál? No a ona se teď dostane právě k této vance, tam, kde je vlastně ukradená. No jasně, kde je schovaná, ukradená, nebo kdo ji zčořil. Vždyť tam jenom leží, která stojí, chápeme se. Zajímavý, o což ale něco se tady podělá, protože, počkej, teď nikam můžu jít? Nikam to ale nejde. Aha. To je ten obr! Jo, pojď se, Maky, pojď se schovej se tady do tohohle. Ne, já jdu tudy. Má to zní, jak by to byl nějaký zombík, bože. Tak, máme teda najít správnou cestu za tou vantkou, no. No, když tam tu jdu. Do prdele, kdybych nespadla, že jo. Pardon. Jak se sem dostala? Ty můžeš tady tudy nahoru. Aha, to já jsem ani nevěděl. No, já to právě viděla. Aha, no tak to já ti jdu pomoct. Do prčic, ty vegovano, když se ten blok, prostě když přes něj skočíš, tak už tam není, že jo. No jasně, chápu. Já tam nedostanu se. Já jsem se dostala daleko. Já teďko taky už, ale ono je to hrozně daleko, tam je jeden ten skok. No, právě. No, myslím si, že zrovna tenhle, co tam seš u něj, no. Tenhle je otravný hrozně, no, tak doufám, že to Maky dáš. Já tady koukám, jakože tady je i možná jiná cesta. Ne, jak jsi skočila, tak jsem zase spadl. Podle mě žádná jiná cesta není, hele. Do prčic tam nemůžu... Jo, je. Tam to, když se nedostaneš. Hele, tak nějaká liftu má. Tam skočila, tak super. Dobrý. Ježiš, má zase ty mraky. Takže je zase dovnitř, jo. Oni nás prostě jakoby nenechají jakože normálně, že jo, chápeme se, prostě bejt, prostě se tam musí objevit. Mě by zajímalo, kdo jsou právě ty mraky, že nás furt takhle jako nahánějí. Jo, no, nevím. Ale jinak ten obr fakt vypadá trochu jak spíš zlobr než obr. Je to divný. Takže tak. Takže jsme zase zpátky. Jsme zpátky a podle mě teďka budeme zase votovat, jestli už půjdeme k té holce nebo někam jinam nebo něco takového. Jasně. Nebo typuju. Jo. A, takže já bych to viděl na tu Windvantku, dej Wind. Nedala jsem, sorry, řekl jsem ho pozdě. A co jsi dala teda? Já jsem dala už princeznu. A proč? Ale tak ještě můžeme mít další. A na co jich budeš mít víc? Já nevím, třeba jestli jako to taky nechce, viď? Třeba dostaneš víc jako peněz za to, nebo nevím. A k čemu ti ty prachy jako budou? Nevím. Jako jestli jich tam můžete získat víc, tak mi to čtek, napište do komentářů, pokud jste to hráli, nebo si to zahrajte a zkuste to místo nás. To by mě celkem taky zajímalo. Teď by bylo vtipný, kdyby nám řekla, že to není ona. Kámo, to není ona, byste měli přinést tam tu jinou, no, už to úplně vidím, hele. Taky to, tak prostě jako smula. Protože víš co, ona tady má tři právě takovýhle pedestaly, víš, jakože na všechny tři by jedna z nich mohla, víš. Jo, jasný. Tak schválně, co nám to Dačko řekne, no? To je ta prostřední, přesně, no vidíš, ještě na ty dva by byly ty dvě, no. No tak to nikdo nemohl vědět, že jo. Zase. Co zase? Zase mráčky. No tak to nevím, jestli se dostanu domů. Game over, takže continue. 25. Jo, dostanu v pohodě. Já to doskočit znova. Zajímavý, že předtím ti to nevzalo. Jinak už mám taky diamantík. Já jsi byla zatím vzadu. Já jsem tam byla během toho, co jste tam řešili tu hulku, tak jsem šla pro svůj diamantík. Zmetek. Jo. Co bude teďka? Jestli bude zase opět teda ta další cesta? Hůl, nebo tak, jo, kdybyste slyšeli teďka nějaký štěkání, tak je to Mia. Štěká na sebe do zrcadla, jo, takže v pohodě. Jo, tak jo, ale fakt cestujeme dál, vidíš, já jsem to říkal, že prostě potřebujeme nějakou ještě jinou. Dobře, tak tím pádem získáme ještě obě dvě, spíš už tam dám, až jakoby k ní půjdem, tohle taky zdlouhavý, takže chvilku a uvidíme, co tam bude. Dobrá, takže jak se tam teda dostaneme ale tentokrát, protože to tam tudy nejde, takže musíme někudy jinudy. No z toho balénu opět. No, jinak to nevidím. Teda ale jako přiznám se ti, že jinak, že vůbec nevím jak jako z toho balónu. Do Ježišmara, proč tam musí být furt daný to, že můžete lítat nahoře, nebo jako, že tam je ta nízká gravitace. To úplně vás vždycky rozseká jako. Ale to pek k ničemu, prostě se nemůžeš nikam dostat takhle. Hele, co jsem se dostal? No přesně, tam se chci taky dostat, že jo. No, tam já ale nepřeskočím. Kurňa. Hej, já fakt nevím třeba jak tam vyskočit. Ha, dobrý, mami. Ne, on mě zabíjí. V pohodě, pojď. Do balonu, zpátky rychle. Už jsme jenom tři. Jinak pro info vím, jak to už udělat, jo, když tak kdyby jo, náhodou, tak. Jako stačí, když jeden si stoupne dolů a ten druhý na něj vyskočí. Přesně. Oh, vidíte, to mě ani nenapadlo, my to tady děláme tak strašně složitě a jde to i jednodušejší. Tak si jdeme ještě pro tu třetí a uvidíme, co bude dál. No, nechci nic říkat, my jsme už jenom my dva. Shit. Zase jako vždycky. No vidíš, ale pro tu třetí se dostaneme, takže jdem pro tu třetí. Jo. Tak, teďka už čekáme, než se nám otevře náš krásný hrad a dáme jí to a doufám, že už bude strašně spokojená a už nic nebude chtít po nás a doufám, že budeme nějak dobře odměněný. Maky, můžu si ještě udělat fotku s tím, jestli to stíháme, tak u mě ne, ale u tebe to když tak stíháme, ještě si udělat fotku hezky s tím. Tak dělej fotku. Teďka ti tam sice kecá, jo, ale co se dá dělat? Je to v cajku, mám to. Tak, super, máme všechny tři, krása. Hezká by byla fotka, kdybychom mohli jít k ní a otočit se a mít tam ty takhle všechny tři za sebou, ale bohužel k ní to nejde. Jinak, jako vážně, teďka je to nad ní. Albo na to prý s ním bude bojovat. Jo, aha, tak bojuj a my tady budeme takhle v pozadí. Ale zkoukej se na ní, schválně, jak ona bude, má co dělá, jak kdyby tancovala. No, trošku. Jak kdyby jí chytl záchvat nějaký. Ne, teďka dělá takový ten tanec, větru, tanec bouře, tanec svádění, já nevím, prostě něco tak. Šmaria. Nicméně nevím, co s tím diamantem. Nevím, mám ho taky. Co ti to připomíná? Nevím, nic. Jo, ona si vzala tu modrou, co teďka? You have won the game. Tak jsme vyhráli. A právě máme posilovat s nějakou zmrzlinou. Ivona vezme tu ledovou a udělá nám zmrzku. No spíš nás podle... aby nás jako nešvihla a přesně nezmrazila. O, máme snad všechny barvy v duze, co je? V duze, to. No jasně. A co udělá teďka? A... jo, jestli jsme našli 5 jich. No, jasně. No. Pokud jsme jich našli všech 5, tak má něco pro nás speciálního. Bohužel jsme tady jenom 2 a máme jenom 2. Bohužel. Ona udělá, počkej, Rainbow portál? Počkej, kam nás to vezme? Nevím, zkus to. Aha. Jako tam moc jako nebyl za mnou. Tam asi nic, jako no, nevadí. Co se... hej, pust nás tam! Vykecej se a pust nás tam. Myslím, že ono to je jenom pro ty lidi, co to našli. Goodbye. Jo, co našli fakt všech těch 5, no, prostě. To jako máš mít všech 5 u sebe, nebo co? Jo, přesně tak. To nedává smysl, to ani nejde, když vám to někdo vezme. No nic, já to tady ukončím. Krása, když tak mi napište do komentářů, pokud jak to vypadá s tím, když jdete rovnou domů, hned na začátku, a pokud jste zkusili získat všech 5 gemů, pokud jo, jste dobrý. A my to tady ukončíme, takže se mějte krásně a čus. Čus!